A Narmia tam má velký problém. Nakonec se zbavila svého jezdce Michala Dema. Startérka už na přední straně boxů. Jo. Michal Demo nakonec nasedá na konstrukci boxů a Narmie se pokusí zavaděči zavést. Bez jezdce v sedle, ale Klista má averzi ke startovnímu zařízení. Hazarder je stále daleko od boxů. Narmie ve startovním zařízení. Má tam problémy zůstat v klidu. Tak Narmie je ve zcela nedostihové pozici, opět za startovní boxy. V tomto okamžiku byl dnešní úvodní dostih cena EBF rovina třetí kategorie na 1600 metrů odstartován. Hazarder a Narmie neostartovali, nestartují v dostihu, sázky na ně uzavřené se vracejí. Takže 12 koní na trati do čela dostihu přichází dvojice stáje Rabit Trhový Štěpánov, v interním pořadí Rabit Manduro, Rabit Ruler. Na třetí pozici je tam zvnějšku jejich stájový kolega Rabit Power, takže 3 ze 4 dresů bílo-zeleného týmu na špici, dále pak v dalším sledu Lokomotiv, za ním následuje Kira, dále je tam také ve středu pole Cape Crown, za ním pak Berenika, Mandarin, Hefastio na předposlední pozici kompaktního pole, za ním Rabit Kalsty a se ztrátou pole uzavírá April, koně v lahovickém oblouku, do finiše bude zbývat 800 metrů a pole se tak dostane do poloviny dostihu. Na špici je teď Rabit Power s Jakubem Pavlíčkem v sedle, na druhé pozici to měla být Rabit Manduro, třetí následuje Lokomotiv, koně točí do cílové roviny, do závěrečné šestistovky úvodního dostihu dnešního programu ceny EBF, posledních 500 metrů do cíle, na špici dostihu teď středem dráhy akceleruje Rabit Manduro, dále je tam na bariéře Rabit Power a mezi nimi finišuje Lokomotiv, dále vnějškem Mandarin a za ním Rabit Kalsty, posledních 200 metrů do cíle. Středem dráhy je to stále Rabit Manduro, ale Lokomotiv získává půdu pod nohama a dostává se do čela dostihu. Finišuje tam také dobře Mandarin, nicméně Lokomotiv ze stáje Věslav Jakub Kartus je na špici a ten dostih vyhraje. Lokomotiv je první, Rabit Manduro ubrání asi ne druhou příčku, protože tam finišuje velmi dobře Mandarin a na čtvrtém a pátém místě Rabit Kalsty a Rabit Power. To by měl být doběh dnešního úvodního dostihu ceny EBF, kterou tedy poznamenala neúčast nakonec dvou koní, předběžného favorita nebo favorita Hazardera a také Narmie. Jak jsem říkal, před startem nebo po odstartování dostihu, tak sázky na tyto koně se budou vracet. Tito koně nestartovali platně v dostihu. Zatím neoficiálně vítězem úvodního dostihu ceny EBF kůň číslo 8 Lokomotiv s jockeyem Adamem Florianem.